Krásných 11 hodin skoro, já počkám, až se připojíte. Jenom jsem vám chtěla dneska udělat takový cvičení, který, když někde čekáte, což se nám děje všem, já třeba teď čekám, až Kordula skončí vyučování, protože dneska bohužel stěhujeme jednoho koně zpátky do Suchdola, protože se nám zranil, takže musíme po dlouhodobém léčení, zase po pár týdnech sportu, prostě to tak je, jak se sportovcema, tak se zvířatama, takže dneska teda z našeho ustájení stěhujeme koníka na levnější ustájení, protože se teď už na něm nedá skákat, než se zase nějak uzdraví. Tak jenom vlastně čekám na dceru, přijela jsem dřív, nevěděla jsem, že doprava bude tak dneska lehká, že všichni už jste odjeli na víkend z Prahy, takže nejsou zácpy. No a zastavila jsem na takovém parkovišti, staveništi a chci vám říct, že právě vy, když někde čekáte třeba právě na dítě nebo na někoho, nebo než otevřou na nějakém úřadu, takže se dá tomu čekání, se dá to čekání zkrátit tím, že si pocvičíte. Že nemusíte čekat, až budete mít volno, ale že si pocvičíte. Tak já se podívám, jestli se připojujete. Ano, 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 super, super. Takže já mám položený mobil na autě, který jsem tady zaparkovala. Přidám hlas, protože tady v chuchli jezdí auta. A dejte si stoj rozkročený. Samozřejmě, že by bylo lepší mít tenisky nebo být na boso. Já mám podpatky, což není ideální pro držení těla, ale je potřeba na to myslet, takže naopak nevyvažovat tím, že těma podpatkama jdeme dopředu, ale myslet na to zpevnění. Takže zpevníme si střed těla, což je pupík. Pupík vtáhneme a hezky si roztáhneme ramena a budeme pěkně se uklánět. Myslíme na ten pohyb, že je v hrudníku. Takže doufám, že jsem slyšet. Já jsem si myslela, jak si najdu klidnou ulici, ale pravděpodobně to tak úplně klidný není. Takže hezky doleva, doprava, doleva, doprava, doleva, doprava. Zatlačíme, povolíme. Teď jako kdybychom dávali lopatky k sobě. Takže zatlačíme dozadu a povolíme. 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 Teď uděláme obráceně pohyb, vyhrbení, co mi to dovolí bunda. A zopakujeme. Zatlačit, jak kdybychom chtěli ten hrudník poslat někam do světa. Hop, hop a vyhrbit, vyhrbit. A budeme střídat po dvou. A s výdechem. Vyhrbit, vyhrbit. Vyhrbit, vyhrbit. Myslete na to, že ten pohyb je tady v té horní části těla, která je obecně, je tady nějaká pracovní buňka a vylezli nějaký pracovníci se na mě asi podívat, co tady dělá. Takže vyhrbíme a protlačíme. Vyhrbíme a protlačíme. Je to o tom sebrat odvahu a nebát se zesměšnění, že si prostě zacvičíte na veřejnosti. Tak, vyklepeme si ruce a budeme hezky dozadu a dozadu. Dozadu a dozadu. Dozadu a dozadu. Už za les, už to přestalo bavit. Tady nějaká paní cvičí. Má polední pauzu, asi už o 10. A dopředu, a dopředu, a dopředu. Teď o ten pohyb jde, aby se vám vlastně co nejvíc uvolnilo rameno a ty lopatky, které to rameno často stáhnou. Dýcháme pravidelně a dozadu. Mělo by vám až křupat v těch lopatkách. Dopředu a dozadu. A dopředu a dozadu. Tak, teď si dáme úklony hlavou na rameno, nádech a s výdechem, jau, nádech a s výdechem, nádech a s výdechem. Já jsem si včera dala první reprízu představení Já diktátor, což je mylně uváděno jako komedie,
Mělo by to být uváděno jako psychologická tragikomedie, kdy okolí trpí nad vládou psychopata, diktátora. Ten diktátor nemusí být jenom politik, někdy ten diktátor může být i váš nadřízený rodinný člen. Je vlastně dobrý, nadechneme se a teď si tu hlavu vytáhneme. Je dobrý, když se podíváte na tu hru, že vlastně ten diktátor se vždycky projeví tím, že manipuluje svým okolím, že tomu okolí vnutí pocit strachu, nádech a výdech. A pak vlastně je to diagnóza. Diktátor je člověk, který má přemrštěné své ego. A když se potom na to podíváte, na ten příběh jako divák, si uvědomíte, kolikrát v životě vlastně posloucháme nějakého diktátora a říkáme, musí to být ani politik, může to být člen rodiny, který vlastně vás ovládá. Tak, upažíme a teď budeme hezky takhle hmitat a půjdeme nahoru, nahoru, dlaně proti sobě a zpátky dlaněma nahoru. A jdeme až do dolní polohy. Vrátíme dlaně a teď máme dlaně nahoru, dolů teda a hřbet ruky nahoru. Dýcháme pravidelně, dostaneme se nahoru, teď protočíme ty dlaně. Proč? Protože při té rotaci těch dlaní vždycky se zapojí jiný druh svalu. Nezapomeňte pořád držet pevně břicho a zadek, protože jestli máte podpatky jako já, měli byste tendenci stát víc takhle vepředu. Výborně. Tak, hlavu jsme si jakž takž uvolnili, ramen taky. A teď půjdeme pěkně do výpadu. Takže do výpadu a držíme a zpátky. Jak jsme byli s nožmo, jdeme dopředu a zpátky. A zkusíme to trošku v tempu a zpátky. A zpátky, a zpátky, a zpátky. A když jsme tenhle pohyb zvládli takhle, tak ho zvládneme i s upažením. Že zároveň, to je takovej hezký sokolský cvik, že zároveň propneme i paže, zaposilujeme prsní svaly a pozor na bradu, jo? Nejděte tím pohybem dopředu bradou, ale jděte dopředu hrudníkem a zpátky. Dopředu hrudníkem a zpátky. A přišel se další pracovník podívat, jestli takzvaně umí ruce. Já jsem se pak snažila najít opuštěné, tiché místo. No, jen jsem tady zaparkovala, vyklepeme si nohy, tak jsem dorazila celá jednotka pracovníků. Jak jsme dělali výpady dopředu, teď budeme dělat do boku, a zpátky, jo? Takže ta noha je do boku a zároveň tam jde tu. A zpátky. A zpátky. To je skvělý cvik na, držte ale hlavně břicho, na čísla, na zadek a na vnitřní stranu nohou. A zpátky. A zpátky. A zpátky. A zpátky. Výborně. Vyklepeme si kolena a teď budeme dělat dřepy, ale takový ty jenom, že nám koleno míří nad špičky a můžeme si dát ruce nad hlavu a tím se nám hezky i protahuje záda. Je to prostě pár cviků, kterýma si nezničíte oblečení, v kterým jste přišli a přece jenom trošku se prohýbete, trošku se ta cirkulace v tom těle rozhýbe. Když prostě máte 10 minut čekání, dá se to prožít na parkovišti hezkým cvičením. Tak, teď se hezky vyhrbíme. Doufám, že mi nespadnou brýle. Tak, pomalinku, nejdřív jde hlava, pak ramena, pak ruce, ke špičkám a zhoupneme se. Narovnáme kolena, vtáhneme břicho, zadek, záda, ramena dolů a hlavu nahoru. Hlavu předkloníme, ramena, hrudník,
nakloníme se, povolíme kolena a zpátky narovnáme. Výborně, zatlačíme dlaně proti sobě a znova jdeme do toho postoje, co jsme měli nad těma špičkama. Takže jenom tím, že držíme, kolena nám míří na špičky, držíme vtažený břicho, zadek a teď tlačíme dlaněma proti sobě, tak nádherně posilujeme. Můžeme lehce pohupovat a myslete na pravidelné dýchání. Já vůbec nevím, jestli tam někdo z vás je, jestli vůbec vysílám a jestli mě vůbec slyšíte. Ale to nevadí, já si zacvičím, kdyby tam nikdo nebyl. Tak a hezky pérujeme. Výborně. A teď ještě uděláme, že zvedneme koleno a zvedneme. A zvedneme koleno a zvedneme. A dlaně tlačíme pořád proti sobě. A máme polodřep a zvedáme nohy. A dýchejte pravidelně. Výborně, vyklepeme si chodidla, proběhneme se na místě a můžeme jít tam, kde jsme čekali, než nám otevřou, nebo nám vydají dítě, ale prostě než sedět v autě, telefonovat, nebo kouřit, nebo pít 58. kafe, je lepší si najít nějaký místo, kde se nestydíte, tady dva dělníci to přežijou a prostě se trošku protáhnout. Je krásný vzduch, bude krásný, doufám, teď 3 dny volna. Kdo má, kdo je v práci, tak svátek práce bude slavit prací. Já jedu zítra na Moravu, protože tam v neděli na Čarodějnice hraju s Láskou Mary, ale prodloužím si ten víkend a provedu vás hezkým krajem a dám vám aspoň na dálku ochutnat a doporučím nějaké dobré víno, takže já zítra ráno valím směr Morava a v neděli teda, kdo by měl chuť, tak s Láskou Mary divadlo Bolka Polívky. Ale určitě se do 1. máje uvidíme, uslyšíme a já jsem ráda, že jsme si aspoň trošku pocvičili. No a já jdu teď stěhovat tu naši nebohou Karamelu směr Brandejsův statek na Suchdol, odkud jsem vám nedávno vysílala stavění májky. Tak. Mám vás ráda, děkuju, kdo se díval a mějte se hezky.